Takže ahoj, já tě zdravím u dalšího Farlogu. Už je to myslím pátý díl. Že dneska máme to tady z nakládání balíku, máme to poslední pole, co nás zbývá. Už máme úspěšně zase tu řepku pohojeno. Včera jsme dodělali senáže. Takže už je pozbírat tyhle balíky a můžeme jít na brambory. Už to snujíme. Chci poděkovat všem, kdo komentují a sledují ty fanvlogy. Je to neskutečná podpora pro mě. Jsem rád za to, že se vám to líbí, že to komentujete, sdílíte. Že píšete, co se vám líbí, co by bylo třeba zlepšit. Jsem na to rád. Ty vole, to je hrbatý pole. Hrbatější pole jsem ještě snad tady neměl. Jsme tady asi tak cirka 200 balíků. No, jelikož zatím asi jezdí jeden, tak to bude trvat asi celý den. Takže to zrovna není blízko od družstva. Uvidíme, jestli pak přijede ještě s Fendem velkým, uvidíme. Jinak, takhle. Bylo tam dost otázek, jau ty vole. Bylo tam dost otázek ohledně manipulátoru, co se týče ovládání, nebo jaký mám řazení způsob. Takže normálně můžu si jak řadit pojezd dopředu vzadu, jak mám touhle páčkou, tady tou dopředu vzadu. A nebo mám pak tady pod joystickem, mám také tady tlačítko. Tady, dopředu vzadu. Stupně si řadím, mám to od jedničky do čtyřky. Což si řadím tady taky na joysticku, tady ty dvě tlačítka. Tímhle tím se řadím stupně nahoru a tím je to tlačítko stupně dolů. Jo, ty starší modely, ty to měly, kdy se to řadilo tady na tom, na téhle páce, tam je vlastně jedna, dva, tři, čtyři. Ty novější už to mají tady na joysticku. Když máme na to 2196 motohodin. No, co naskakuje. Mám to 2 roky. Už jsem to zmiňoval v předešním díle, závady nebyly zatím nějak tak zvlášť extrémní, kromě té nápravy, kde mi praskly ty šrouby při senážích. Jak jsem řekl, že už téměř skoro všude bude požních. Ještě v neděli jsme sklidili mák, který jsme vezli v noci ještě pryč. Do Nového Rychnova jsme vezli. Takže mák už máme taky sklizený. A už jede. Ještě kukuřice a brambory a už. To bude všechno, už zase bude zima, je to furt dokola. Každý rok furt dokola. Byla tam taky otázka, jaký mám názor na to, když jakož to bylo řešení v jedné motorkářské skupině, tak jaký mám názor na to, když si zeměrci udělali třeba bordel na silnici nebo tohle. Za mě se by každý by se to měl po sobě uklidit samozřejmě. Ne, vždy se to stíhá, třeba hned ten první den. Ale je to povinnost každýho, kdo to tomu dělá ten bordel, tak je povinnost to uklidit, no. To by pak mohl dělat bordel každý. Nás to buď vezmu kartáčem, nebo se to spláchne fekálem, a pak ještě kartáčem. To je jenom, že jste, no jo, teď jste se vyrojili, ty vole. Kde seš? Kde seš? Ty vole, hoši. Kdo tady bude na oběra? Budu to zajít tady ještě, vole. A Jiřin, strýc Jiřin.
kam jedeš, ty vole, on zase to mal dělá jinak, já tě nakopu do prdele. Jen kdyby vás zajímalo, z čeho se vyrobuje, z čeho je to předělaný tenhle vůz, tak je to ze starého Horana, ze Sbíráku, předělaný. A jedeš, ty vole, vždycky ujedeš, ty vole. Vždycky nenaučíš tě kofu. Pojedeš ty, dobrý! Tak, vidíme to tam. Pojedeš se na to 14 balíků, šlo by na to dát i 18, ale to už se musí kurtovat, aby to nespadlo, že vozíme těch 14 balíků. Pro nás úplně dostačující, lepší než to tahá na devítkách, kde se furt akorát díčej sajtny a stejně na to dáš jenom 8 balíků. Tohle je pro nás lepší řešeníčko, tohle. Tak, naložíme to tam. Tady jste tam i někteří, kde se nachází na naše družstvo, tak to. Co je, vole? Co? Chceš do držky? Chceš do držky? Radši popojeď, vole! Dobrý. Ty svině. Tak abych se vrátil k té otázce, nebo k té otázce, co tam jenom měl. Kde stýdí naše firma, jak je to Uhlíčko a Brodu. Z názvu družstva už vám to asi dojde, už jsem to říkal v dnešním videu. Jej do prdele už. Ať chceš tady co bydou zpátky. Jsme malý družstvo, máme těch 750 hektarů, takže tý malý družstvo relativně. Ty vole, to je hrba, ty vole, tady by se člověk zabil, vole. Zdarilo! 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 Jsem vás zeptat, jestli u vás pěstou brambory, jestli máte brambory, že už to v moc podnikách není, no. Jiří, ten už to má vychytaný, ten už ví, kde zastavit. Ten už ví, tady jak pomásne s ním, zároveň, je výborný. Výborná souhra, ty vole, to zamotlaný to okno. Když si to umejt, vole. Se nakládá jedna báse, když takhle tě hezky nejede. Je hned naložený. Mám tady ještě pak pro vás pár novou. Nebo spíš od vás pár otázek, jak se na ně podíváme. Některý zodpoví, některý si necháme ještě do příštího videa. Hlásíte na příští jeden pěkný ochlazení už teda. Po víkendu bych měl teda natáčet u Seriona.
v sobotu bych měl jít nejspíše na Moravu. Uvidíme, jestli to vyjde snad, jo? Video, tady taky tam psali, že to video stíháme, jak jsem se ptal, že chcete, tak já nemám problém, jsem rád, že o to máte zájem. To video nebude problém udělat, si myslím, že. A myslím, že nebude ani problém se vystřídat s Paulou na Pumě, aby mi někoho půjčil, abychom něco natočili z Pumy. Ještě se sbíráme pár těch balíků. 2, 4, 6, 8, 9. Tenhle desátý tam dáme. Ty vole, to je hrozný kole tady. Jsem všech zabil v tom, to je hrozný. Tak. Taky tam dost lidí psalo skrz ty měšťáky, že jako je to taky u některých dost problém. Ano, oni jsou zvyklí na to, že ve městě prostě tam bude klid, tam prostě tam nebude jezdit, žádná technika nebude omezovat, co se týče hluku. Ale jsou tady u nás města, co prostě mají třeba od 8 nebo od 9 hodin do 6 do rána, že prostě tam tady nesmí jezdit přes to město traktory, jo, prostě mají takové omezení. Prostě přes to město nemůžeš jet traktorem v tu noční dobu, no. Ten noční klid. Tak. Sem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, ještě 2. Dáme ty 2. Někdo se mě tam ptal, jestli pojedu do Hanovru. No, zatím to je takový, že to je zatím v řešení, jestli pojedu. Protože to je docela náklad, co se týče finanční stránky, je docela nákladný. Ale když by to asi šlo, tak bych asi jel, pač mě tam zajímá, jako tam je třeba technika, kterou na těch, jako to třeba člověk neuvidí. Ale asi lidí tam bude hodit, teda jako to asi jako jo. Tak, další se tam ptal, že by ho zajímalo, jak to máme přes zimu v práci, jak máme rozdělenou práci. Vesměs každý si spravuje většinou tu svoji mašinu, připravujeme to na další sezónu, nebo se opravují jiné mašiny. Děláme to třeba společně, já nevím, prostě dva jste dělají nějak jednu mašinu připravou. Připravu další, nebo se dělá prostě něco k venku. Volí se dělá velký přístřešek na jumbo a na bramborový kombajn. Takže na to jsme se podíleli nějak tak všichni. Ale je to různorodý, no. Nebo se veze ječmen pryč, nebo se nakladají kamiony. Každý rok je to jinak, no. Ale vesměs se prostě připravuje technika na tu další sezónu. Aby prostě byla připravená, opravená. Takže není to tak, že bychom prostě seděli na dílně, nic nedělali, nebo byli na pracálku. Tady je práce furt. Tady je práce jak na kostele. Tak, už to bude 14, 4, 6, 8, 10, 14, jo. Tak, ještě dáme to. Další se mě tam ptal, jak dlouho pracuji tady v tom podniku a jak jsem spokojený a jaký máme kolektiv. No už tady pracuji třetí rok. Utíká to prostě fakt to od vyučení, po vyučení jsem nastoupil sem. Spokojený jsem, máme tady relativně dobrý kolektiv. Už máme dobrý kolektiv. Už to není nejsilnější žádný rozbroj, takže paráda.
táhneme všichni za jeden pro vás a tak by to mělo v každém podniku být. Táhnu za jeden pro vás. Ještě zodpověď na to a jednu otázku. Taky se mi tam někdo ptal, jestli se snažím mít mašiny čistou. Já si myslím, že tady čistou docela mám. A hlavně si myslím, že to je celkem základ. Takže pracoval v bordelu, nevím, pak to myslím, že... Ne, pro mě to není příjemný dělo v bordelu, de facto prostě, když je bordel v mašině, tak se v tom necítím dobře. Takže je pak takový divný pocit z toho má, že jako bordel má to ruce takový od bordelu a já potřebuji být čisto. Ne, vždy samozřejmě se to asi dá udržet, ale snažím se to být čistý z profilu. Tak, já myslím, že pro tenhle díl by to bylo asi všechno. Že pokud vás máte nějaké otázky nebo vás napadají nějaké nápady, co se týče videa, tak mi to určitě napište do komentářů. Budu rád za sdílení, like, odběr či komentář další. A u dalšího farvlogu se na vás těším. Tak čau.